Dobrý den, dámy a pánové, a především vážení deváťáci. Vítám vás na naší online hodině chemie a dnes se společně podíváme na velmi zajímavou skupinu látek, která nese název uhlovodíky. Tak jdeme na to. Jak už název napovídá, uhlovodíky jsou sloučeniny, které se skládají jenom a pouze ze dvou prvků, a to je uhlík a samozřejmě vodík. Zde na tomto obrázku můžeme vidět úplně nejjednodušší uhlovodík. Je to látka jednouhlíkatá a všimněte si, že kolem toho uhlíku máme naskládané čtyři vodíky. Proč zrovna čtyři? No to je jednoduchá a prostá odpověď. Musíme si pamatovat, že uhlík je v rámci organické chemie vždy čtyřvazn. To znamená, z toho uhlíku musí vycházet vždycky, teď to zjednoduším, čtyři pacičky na odborní, když řeknu, tak jsou to čtyři vazby. No a kdybych se náhodou ptal, kolika vazn je vodík, tak samozřejmě vidíte, že každý vodík je jedno vazn. Tato látka ještě jednou se nazývá metan, její sumární vzorec je CH4 a je to látka nejjednodušší, je to látka jednouhlíkatá. Uhlovodíky můžeme rozdělit na tři takové základní skupiny. Tou první skupinou jsou uhlovodíky lineární. To jsou uhlovodíky, které tvoří nějaký přímý, řekněme, nezacyklený řetězec. No a budeme hovořit o skupinách, jako jsou alkany. Mimochodem jeden alkan, konkrétně hexan, nacházíme zde. Všimněte si koncovky an. Alkan, hexan. Ono to spolu bude souviset. A další skupinou budou alkeny. Tato látka by se potom tedy jmenovala v podobě alkenické jako hexen. No a alkeny jsou látky, které mají mezi uhlíky takzvanou dvojnou vazbu. To znamená, uhlíky se drží dvěma pacičkami. No a třetí skupinou potom jsou alkyny. Alkyny jsou látky, že jo, které potom mají takzvanou vazbu trojnou, to znamená, ty dané uhlíky se drží pacičkami třemi, ale k tomu se postupně dostaneme. Druhou skupinou jsou uhlovodíky cyklické. Tady si můžete všimnout, že uhlovodíky jsou v jakémsi cyklu a když vlastně dáme prstík na jeden uhlík a půjdeme, že jo, po tom řetězci, tak se na něj dostaneme, krásně to oběhneme kolem dokola. A to jsou uhlovodíky, které mají trošičku jiné vlastnosti než ty uhlovodíky lineární. No a úplně samostatnou skupinu potom představují uhlovodíky aromatické. Pozor, to aromatické tady úplně nesouvisí s nějakým aromatem, respektive vůní, ale aromaticita je speciální vlastnost, o které bude časem řeč. A jsou to látky, většinou tedy v kruhu, a látky, kde se střídá jednoduchá a dvojná vazba. A toto chemické uspořádání potom těm látkám dává naprosto specifické vlastnosti. Mimochodem, aromatické uhlovodíky neboli areny ovlivňují životy každého z nás, a to ať už pozitivně, nebo samozřejmě bohužel i negativně. Také o tom budeme hovořit. Zde konkrétně tedy máme takzvaný benzen. Tady potom ukazuji nějaké poznámky. Poznámky si můžete vlastně napsat do sešitu zastavením prezentace. Bude tady ještě jeden slide a já nebudu meškat a půjdu rovnou dál. Podíváme se tedy na tu nejjednodušší skupinu uhlovodíky, a to konkrétně alkany. Alkany jsou látky, které mají sumární vzorec CnH2n+2. Co to znamená? Já zde vidím nějakou čtyřuhlíkatou látku, a konkrétně napovím, že se jedná o butan, a vlastně jsou zde tedy čtyři uhlíky, to znamená do vzorce za uhlík místo písmenka N doplním čtyřku. No a teď můžu ty vodíky spočítat jako nějaký otrok, a nebo to dosadím jednoduše do vzorce, čili 2×4+2=10 a dostávám sumární vzorec C4H10. Je třeba upozornit, že tento vzorec neplatí v dané podobě pro alkyny ani alkyny, a tam to bude trošičku jinak. Takže ještě jednou na to velký pozor. Co se týče nějakých vlastností. Do počtu čtyř uhlíků se jedná především o látky plynné. Při větším počtu uhlíků jsou to kapaliny až pevné látky. Když se podíváme například do zapalovače, kde je nějaká směs, dejme tomu propanu butanu, tak vy mi můžete oponovat, že jo, že ale v zapalovačích jsou to látky kapalné, no ale je třeba si uvědomit, že oni tam jsou pod tlakem, jak když zapalovač zmačknu a nechám ho běžet na prázdno, tak ten plyn nebo ta látka potom uniká v plynné podobě, že jo, takže tady pozor, nenechat se zmást, samozřejmě v zapalovači jsou ty dané látky ještě jednou pod tlakem. Tyto látky se obvykle získávají z ropy a zemního plynu.
Na fotografii potom můžeme vidět například ropnou plošinu, že jo, která je uspůsobená k těžbě ropy z moře. No a jsou to látky, které jsou nemísitelné s vodou. Oni jsou takzvaně hydrofobní. Vodu moc nemají rádi. Mimochodem, s trošku nadsázky se říká, že voda je největší nepřítel organické chemie. A kdo sleduje třeba různé dokumenty, tak určitě víte, co se může stát, když dojde k nějaké ropné katastrofě. Ropa jakožto organická nebo směs organických sloučenin má nižší hustotu než voda. Ropa plave na hladině vodní, no a vytváří jakousi zátku pro kyslík. Kyslík se potom nedostává, že jo, do vody a zároveň to odnášejí živočichové, jako jsou ptáci, savci, že jo, ryby a tak dále. Takže to je velmi, velmi nepříjemné. S těžbou ropy, i když je to tedy nesmírně důležitá komodita, tak by samozřejmě ruku v ruce měla jít určitá zodpovědnost. Ale ne vždycky tomu tak je. Další vlastností významnou je hořlavost. Tyto látky hoří a v ideálních podmínkách tedy hoří pouze za vzniku oxidu uhličitého a vody. Můžeme tedy říci, že se jedná o celkem ekologická paliva, ale problém tady je ten oxid uhličitý, že jo, skleníkový efekt, globální změny klimatu a navíc tady vidíte spalování metanu. Já o tom ještě budu mluvit. Metan je plyn, který je taky skleníkový, takže to není tak úplně jednoduché. No a pojďme na nějaké základní látky. A tou první látkou, tou nejjednodušší látkou je metan. Sumární vzorec metanu je CH4, no a je to hlavní složka zemního plynu, ze kterého se tedy také získává. Je to látka hořlavá a je to látka, která vzniká i rozkladem biomasy. Na této fotografii potom vidíte experiment, jedná se tedy o kravičku, která se živí biomasou, ona ji ve svém trávícím traktu tedy zpracovává a rozkladem té biomasy vzniká právě metan. No a ten metan se potom může využít, dejme tomu, v bioplynce jako palivo. No a je důležité myslet i na to, že metan, jak už jsem říkal, je plyn skleníkový, to znamená, on se kromě oxidu uhličitého, kromě, dejme tomu, vodní páry a dalších plynů podílí na skleníkovém efektu. A je zajímavé, že opravdu existuje souvislost mezi chovem krav a mezi tedy globální změnou klimatu. Často jsou to souvislosti, které by nás na první pohled nenapadly, takže je důležité vidět ten svět trošičku v nějakém komplexním měřítku. Využití metanu, topivo, výroba sazí nebo výroba nějakých organických látek, je to základní vstupní látka. Zde například vidíte lahvičku od chloroformu, kdo se dívá na nějaké třeba detektivní firmy, tak využití chloroformu zná. Tady jenom upozorním, že to nejde tak jednoduše, jak se v těch filmech ukazuje. Dalšími látkami, o kterých bude řeč, jsou tříuhlíkatá a čtyřuhlíkatá látka, a to konkrétně propan a butan. Obě dvě látky jsou součástí zemního plynu v malém množství, ve větším množství potom součástí ropy. Obě dvě látky jsou také dobře hořlavé a obě dvě látky se využívají hodně pospolu, takže určitě znáte třeba sousloví propanbutanová lahev, no a nebo LPG, kdy to je liquid petroleum gas, to znamená vlastně palivo, které se používá do automobilů místo benzínu nebo potažmo tedy nafty. Pardon, zde potom máme poznámky, které je opět možné si napsat do sešitu, je to tedy hlavní výcu z dnešní kapitoly a na to nejdůležitější asi přichází právě teď a zde můžete vidět názvoslovnou řadu uhlovodíků. Je to vlastně řada, kterou je třeba se naučit. V organické chemii ten název nevymyslíme, že jo, a bez této řady se dál tedy nehneme, takže ještě jednou apeluji, je důležité se tuto řadu naučit. Metan, etan, propan, butan, pentan, hexan, heptan, oktan, nonan a dekan. Ty, který byste měli potíže, tak mi bude stačit aspoň do 6 uhlíků. Já doufám, že vám dnešní přednáška dala aspoň trošičku, že vám třeba tuto kapitolku poměrně ujasnila a budu se těšit u dalšího videa naslyšenou.